Hello. Today we will show you how to do the quest for whom the bell tolls in Kingdom Come Deliverance 2. This quest is unlocked after completing Wedding Crashers. A lot of players have problems with this one because it's not explained very well. To begin with, we need to complete a few quests the game gives us. First of all, we carry 3 bags to the hut under the castle. Then we will go to the blacksmith Mika, who will tell us that we have to forge a shoe under the stable. The forge can be found in the inner courtyard of the castle. Chlapi! After we dock the horseshoe, let's go back to Mika, who tells us that we have to go to the Tresecca horseshoer. Viděl, ale nemluvil. Ohledně tý No, už máš hotovo? Jo, tady. No tak co tu stojíš a koukáš? Ne, říkal si, ať ti ji donesu ukázat. No, ty seš taky chytrák. To je náš mezi náma. Ten chlap je hrozně nepříjemný. No. Když jsme v poslední době... After we hand over the horseshoe to this horse, he can tell us that we could buy the horseshoe from him, but he can also give it to us for free if we help him. All we have to do is rob the local father Nicodemus of a rosary. Huh? When we have done this, we will return to the groom, Cabot, who will give us our packs. Mám pro tebe. Skvěle. Tady ho máš. Vidíš, hodné. To the right of the horse stables, there is a small well. You need to jump into it. The fall will take some lives, but will simplify the quest. Ještě 11. We crawl through a long, dark cave at the end of which we find a prison with Jan Tacek. We agree with him on the further procedure. First of all, we must run to the top of the Tower of Virgo, on top of which is the Governor Tomas, whom we must save from the fever. Ježiši Kriste, musíš... Já vím. Ježiš... Nerouhej se. To ne... No hlavně... Ha? To jsem slyšel tebe? Aha, tak. After a conversation with Tomas' sister, we learn that a certain fever-fighting potion could save him. So we head to the opposite Tower of Baba, where there is an alchemist's table and a book with a recipe. Ježiš, pardon.
máš vstup zakázat. Velký naděje si nedělej. A mám tě, panáčku. When passing from tower to tower, you may be caught by the guards, but this is not a problem if you have enough eloquence you can talk them out of it. Zaplatí. Umíš, Co to má? hele, jsme, Kam to? věc se má, Ne? že to, tak ta, vpravd, no, ta holka, jo, No. Jestli hledáš nějaký zbytky. Jestli jsi se přišel nažrat. Ty? When we get to the alchemist workshop, we meet a girl called Catherine. We talk to her, take the recipe book, and pick the lock on the box from which we take the herbs. We have to read the book to get the vypadá, že se recipe. tu do... Proč by... Nejsem pitomej. Nemáš tady co dělat. Jo, Tak mohl bych, nezapomeň. Já tu sice dneska otročím, ale zítra se jim okoukám a k ránu mě pravděpodobně vykopnou. Ale ty tu zůstaneš a bude to na tebe. a tebe ne? Mezi náma je docela podstatný rozdíl. Mně si stráže za stolik nevšímají. A někdy zase. Je v něm... Tak, Tak máš smůlu. Ten... fajn. Hm. Begin with a base of wine. Add 3 handfuls of feverfew and boil for 2 turns. Grind 1 handful of elderberry leaves, then add them to the cauldron. Add 2 handfuls of ginger. Distill the mixture, then fill a phial. Třetí zazvonění. Musím s tebou hodit. Then we have to run back to the Virgin to Thomas. After running into the chapel, the cutscene automatically starts.
Sem máš vstup zakázán. Máš to? Musí se to zředit. Horečka se zhoršuje. Jestli to nezabere, bojím se, že dlouho nevydrží. Všechny vás nabádám k ostražitosti. Poslední dobou vídáme nejrůznější vandráky, tuláky, šejdíře a lapky, hemžící se po kraji. Jednoho takového škůdce tu máme i dnes. Jakýsi Jan, který je zjevně pomaten na duchu. Je to nebezpečný blázen, rváč a násilník a především pytlák. A proto se za škody způsobené na majetcích dobrého pana Otisbergova odsuzuje k trestu smrti pověšení. Zastavte! Nemůžete ho jen tak popravit. Je to šlechtic. Tady hejtman Tomáš dosvědčí, že jsme poselstvo z Ratají. Co to je za nesmysl, proboha? Je to tak. Já jsem Jan Ptáček z Birkštejna. Dělejte něco pro Krista Pána! Ale, pane hejtman! Hejtman Tomáš má horečku, zjevně blouzní. Okamžitě je chyťte! Tohle nemůžete! Jsem šlechtic, slyšíte? Šlechtic! Pusťte mě! To nesmíte! That's it. You saved Sir John Bird. Thank you for watching. I'll be happy to take a subscribe, comment, and like.